Tomáš Peleška je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Tomáš Peleška je jednak zápasník MMA, ale také kriminalista. Ano. Říkám to dobře. Říkáte to správně. To znamená vlastně policista v civilu, aby bylo úplně ano. Jasno. Takový ten, co má ten odznáček, ne? No, spíš odznak, ale jo, říkáte to správně. Jo, jo. Hmm. No a vy jste ale byl u nějaké roky u nějaké zásahové jednotky, takže jestli jsme vás někdy třeba spatřili v médiích, tak to jste měl kuklu, ne? Takhle, já jsem nejdelší část svojí policejní kariéry jsem spojený s pohotovostní motorizovanou jednotkou, což je vlastně v podstatě pravosledová jednotka. Tenhle ten termín je poslední dobou hrozně in, zvlášť spojený s terorismem a podobně, tak vznikaly vlastně jednotky, které byly jakoby první reakce na to, co se vlastně může stát, aby tam byly hned. Čiže zásahové jednotky, ty se dostanou třeba v rádech třeba desítek minut. To není zase taková sranda, aby to někdo převelo. Motorizovaná pohotovostní jednotka. Ano. Je klasické auto policejní, které mě zastaví na ulici? Může vás taky zastavit. Většinou je poznáte v kombinézách, mají ale auto naložené a vybavené trošku lepšíma věcma oproti standardním hlídkovým policistům. No vás to tam přestalo bavit, nebo co? Vy jste u kriminálky? To ani ne, ale zase si uvědomuji, že stárnu a že třeba se taky trošku posunout i někam jinam. A dostudoval jsem školu, vystudoval jsem magistra na policejní akademii a říkal jsem si, že třeba se podívat i na tu druhou stránku, jak ten zločin pokračuje, že už to nejenom chytat, ale i třeba odstíhat. No a teď jste teda klasický kriminalista, to znamená, že řešíte co? Tak já jsem kriminalista v Praze, tady je na oddělení obecné kriminality a zabývám se především vloupání do objektu teďko. No to je teď docela jako populární disciplína, protože já když vidím v médiích v okolí Prahy, jak vykrádali ty gengy různé na vsích, ty domy a to. Jaká je tam vůbec obecná nějaká objasněnost tady u toho? To vám fakt nejsem schopný říct, to netuším. Ale občas někoho chytnete, ne? Nebo... Ale já myslím, že poměrně často. Ono to chce trošku trpělivost, nemůžu samozřejmě o těchto věcech jako konkrétně mluvit, ale je složitější k některým věcem dostat úkony, abyste mohli všechno řešit rychle, takže někdy prostě člověk musí být trpělivý, ale ty pachatelé se většinou chytnou vždycky. Jo, tohle je spíš otázka na statistika a na tiskovýho mluvčího. No. Zápasník MMA, kterým vy jste, což, aby bylo jasno, jsou takové ty boje v kleci. Přesně. V kleci, no to je klec, že? No to je spíš taková ohrada nebo něco, ne? No to je vlastně, je to klec, je to spletivá. Je to klec, no. Vlastně, to je tvaru oktagonu, proto třeba organizace Oktagon přejmula tohle z toho jméno, ale jinak prostě... Je to klec, klec. Já tě považím, je to klec. A mě to ti zajímá, jestli to při té službě u policie nebo u kriminálky je spíš na obtíž, anebo jestli je to výhoda, protože vy teda, když narazíte na nějakého pachatele a on se vlastně staví na zadní, tak ho srovnáte rychle, ne? Klec, ne klec. No já se snažím ho srovnat rychle, tak, aby to bylo v souladu se zákonem samozřejmě. Jak jinak? A aby ho pak plakli, že bych nemusel a prakticky nezranil. Já jsem přesvědčený o tom, že mít znalost jakýkoliv bojových umění nebo sportu je pro policistu naprosto, ale naprosto nezbytný. Je to represivní složka, stejně tak, jak bude muset umět rozumět právu, umět řídit vozidlo nebo střílet, tak stejně tak ale musí umět se o sebe postarat, aby se mohl postarat o ty ostatní. No a MMA jako mix martial arts, vlastně smíšený bojový umění, k tomu krásně napomáhají. Čerpáte z různých stylů, nemusíte někoho mlátit, můžete ho spacifikovat úplně jiným způsobem a bez jediný facky. Když jste ještě působil u té pohotovostní motorizované jednotky, tak tam jste to asi využíval častěji, zvíte? No. Výrazně častěji, ano. No. A kdy naposled jste to, vám to pomohlo, to MMA? Kdy naposled to bylo ve svým podstatě teďko na kriminálce při jednom případu, kdy nám pachatel nechtěl být daktyloskopován, tak jsem využil některých technik, ale pravidelně to většinou byly rvačky, byly to zpravidla i domácí násilí, tam je nejvíc těch emocí, jo. Ano, ano. Správně víc těch emocí, tak jsem samozřejmě... No a na domácí násilí jezdíte teď, nebo jste jezdil jako v té pohotovosti? V pohotovosti motorizované jednotce. Na ty kriminálce už ve svým podstatě, to je až ta druhá vlna, kdy ve svým podstatě už hotový případy začnete s klidnou hlavou řešit a masně rozkrývat.
a pak vlastně následně i sdělovat obvinění. Takže to už je druhá vlna, to už je taková, to není ta první linie. Když jste na hlídce nebo u toho prvosledu, tak jste skutečně vyslaný do toho... Prvosledu? Přesně. To je prvosled je co? Prvosled je ve své podstatě taky hlídková služba, ale je to lépe vybavená a vycvičená, aby si dokázala poradit i s... například s teroristickými útoky, nebo s ozbrojeným střetem, nebo s nebezpečnými pachateli, jo, do příjezdu zásahové jednotky. Je to poměrně, ono to bylo vždycky, ale ne v takovéhle formě, kdy se tomu dal nějaký řád, a s tím já naprosto souhlasím, a ve svým podstatě každý město, aspoň okresní by těmi mělo být vybavený. No. A vy jste říkal domácí násilí, co vlastně zápasník MMA zmůže u domácího násilí, pakliže je teda přivolán? To je jednoduché. Představte si situaci, a že se s někým strašně pohádáte, nebo že se s ním poperete a přijde tam policista, zpravidla nikdo nechce poslouchat. Vy máte samozřejmě nějaký zákonný oprávnění tam zjednat pořádek, ale dost často se stane, že ty policisty i napadnou, že ty emoce se přesunou na ty policisty. No a v tu chvíli vlastně v podstatě dojde vlastně ke rvačce s tím policistou. No a já jako zápasník MMA naprosto s chladnou hlavou během pár vteřin z pacifiku, nasadím pouta a odvádím si osobu do vozidla a je po celým problému. Když to neumíte, já máte problém. Říkám, kdybyste třeba přijel na takové domácí násilí, třeba k panu Procházkovi Denisa nebo k panu Vémolovi, jak by to dopadlo? No tak znamená tomu, že se s nimi oboma znamená, abychom se asi domluvili, až aby se mnou rádi dobrovolně. To, jo. A ty, co by neposlouchali, jak máme i technické dovednosti, znamená, když už je někdo, kdo by mohl být lepší než vy. Například máme například taser, který dokáže, což je elektrický výboj, který střelíte a toho člověka spacifikuje velmi snadno. Já to vždycky říkám těm pachatelům, který prostě, když se snažíte s nima domluvit, teď to řeknu jako já za sebe, jako, tak se jim snažím vysvětlit, že i když já prohraju, tak přijede dalších 10 policistů a prostě je třeba, jenom prostě musíme vyhrát, on to jinak nejde. Rozumím tomu. Pane Peleško, řekněte, týká se to i žen? Protože já jsem nedávno četl někde, že to domácí násilí často probíhá i opačně, že to není vždycky, že chlap tluče dámu, ale že i některé ženy. To máte pravdu, no. To mě překvapilo. Je taky, ale no je tak pravda. Vás přivolají, vy stojíte tvář agresorce. No a co teda zvítězí? Ta úcta k ženám nebo... ten smysl. To je situace od situace, ale samozřejmě, že vás ta žena napadne, tak ji musíte nějakým způsobem decentně spacifikovat, abyste ji neublížil. To už jste zažil? To už jsem zažil. Je to prostě složitější, protože se snažíte té dámě neublížit. Jo, samozřejmě tam nepadají facky, nepadají tam takovéhle věci, ale musíte barvu opatrně. Musíte zvolit tu taktiku tak, aby... Co to znamená? To jí zkroutíte ruku, nebo? To záleží na tom, co je zapotřebí. No ne, protože ta žena může být i ozbrojená, stejně jako ten muž. To máte pravdu. Nebo může mít nůž kuchyňský. Ano. Tam je to opravdu velmi, velmi tenký led a když už vás napadne někdo se zbraní, tak máte možnost použít i služební zbraň. Je to prostě, ta práce není příjemná. On se spoustu lidí myslí, že ta policejní práce má nějaký zázračný metody a techniky, ale ona je velmi hrubá, tvrdá, vy musíte zachovat naprostý klid, být naprosto vyrovnaný a i v této vypjeté situaci si uvědomit, co můžete. A kde už je to za čárou. Jo? A i ta ženská, já jsem zažil situace, kdy i ta ženská vlastně o manžela pobodila, on umřel, po našem příjezdu už byl mrtvej, byly to většinou plný kraviny. Jo? Ale ona nás poslechla, ona si uvědomila, co udělala, poslechla nás. A kdyby nás neposlechla a stěnu, že na nás vyběhla, tak by se samozřejmě využil veškerých zákonných možností, které by mi to dovolilo, aby ochránil sám sebe a ostatní lidi. Prostě i zbraň třeba? I zbraň nebudu. Použil jste někdy na ostro služební zbraň? Použil. A jak to dopadlo? To bych nechal bez komentáře. Jo, a tak přežil ten dotyčný aspoň? Přežil. Prosím, obecně často slyším, jak lidé, kteří dbají o pořádek, tedy policisté, hlavně městští a státní a tak, mají vlastně hlavu zamotanou z toho, čemu se obecně říká drogy. A skoro to vypadá, že v té společnosti naší, tím myslím české, evropské a vůbec vlastně po celém světě, to nemá řešení, ty drogy. To se vám přiznám, že máte pravdu, protože... Jak často se s tím policista potká s těma drogama?
Prakticky úplně u každé trestné činnosti, kterou si dovedete představit, tak v ní nějakým způsobem figurují drogy. A je úplně, no, jaká to je trestná činnost, protože feťák dneska není jenom ten, co se tady válí po ulici. Feťák může být i bílej límeček, může to být celebrita, může to být kdokoliv. Velmi často se s tím potkávají ty kolegové na ulici běžně, když zastaví někoho, dají mu to pověstné lízátko. Jo, a pak z krve mluví. Tomu se tak říká, to je test na drogy. Jo. Lízátko se tomu říká? To se tomu říká, ono se to dává na sliny. Já jsem si to fouká do balonku, ne? Nebo ne? To je na alkohol. A to jo. Není stejný, jo? Ne. Takže dostanete lízátko takový? Tak, to je orientační. To nemusí být vždycky pravda. Oni taky někdy selžou, jo? Mm-hmm. To je problém. Ale proto Nikdy mě to policista nedal lízátko. Tak jste neměl asi ten... Nevypadal jste, že byste byl pod vlivem. No. Jo? To asi ne. Tak to je dobře, ne? Tak jako odhadne a normálně tomu řidiči řekne a prosím vás teď mi olízněte na drogy test. Je na to nějaký postup, kterým tomu člověku, který mi řídí, vlastně řekne. A on, když se podrobí, tak vlastně v podstatě ten test ukáže nějakou hladinu nebo neukáže nic. A pak se vlastně postupuje dál, ale primární důležitý jsou ty důkazní hodnoty z té krve nebo moči. Jo, to musí být lékařské vyšetření. A podle toho se vlastně pozná, co a přesně požaduje, jaké množství, jestli to byla hladina přestupku a trestního činu. Jo, tak je to jakoby obecně to takhle funguje. A ten problém s těma drogama vlastně nejvíc poznáte tam. Jo. Následně, protože když se spáchá nějaký trestný čin, tak málo kdy ho v tu chvíli chytnete. Když ho nechytnete na místě a pak už zpětně těžko budete vyhodnocovat, jestli byl pod vlivem drog nebo alkoholu. Ale třeba na té silnici je to nejvíc vidět. A tam pak vidíte ty jména těch lidí i známých, kteří prostě pod tím vlivem jsou. Takže souhlasíte s tím, že to je neřešitelný problém? Já se přiznám osobně, že já momentálně taky bez žádných řešení nevím. Je to prostě módní záležitost, je to trendy. Drogy obecně a souhlasím s váma, že momentálně to žádný řešení úplně nemá.